Co je to vlastně blockchain? A dá se reálně využít v odvětví obchodu s elektřinou? Dobrý den, moje jméno je Karolína Podivínská a v rámci prezentace své středoškolské odborné činnosti bych na tyto otázky ráda odpověděla. Nejdříve řeknu něco o motivaci, která mě k napsání mé práce vedla, budu pokračovat zmíněním cílů, které jsem si vytyčila, následně už se pokusím alespoň základně vysvětlit, co to blockchain je a jak funguje. Nezapomenu samozřejmě ani představit svůj produkt, tedy aplikaci, která demonstruje decentralizovaný obchod s elektřinou. A nakonec všechno shrnu a podělím se s vámi o pár návrhů, které by mohly můj projekt ještě vylepšit. Tedy něco o motivaci. Už od začátku jsem věděla, že chci psát sočku v oboru informatiky nebo matematiky a při prohlížení témat vypsaných na stránkách JCMM mě zaujalo právě tohle. Zaujalo mě hned ze 2 důvodů. Za prvé jsem věděla, že náplní mé práce nebude pouhé teoretizování, ale budu muset naprogramovat svůj vlastní produkt. A za druhé mě lákala samotná myšlenka naučit se něco o technologii blockchain, protože předtím jsem o ní nevěděla takřka nic. Mými cíli se tedy stalo celkové představení technologie, uvedení výhod a nevýhod a srovnání s běžným modelem a poté samotná tvorba demonstrátorů. Nyní už se pokusím vysvětlit, co to ten blockchain je. Blockchain si můžeme představit jako takovou otevřenou účetní knihu, do které vidí všichni uživatelé sítě, mohou do ní data přidávat, ale žádná data nesmí modifikovat a nebo mazat. Pokud nějaký uživatel chce data přidat, pošle tento požadavek mezi ostatní uživatele sítě, kteří mají vlastní kopii této účetní knihy, podle ní usoudí, jestli je připojení dat legitimní, pokud ano, tak to schválí a svoje kopie si aktualizují, pokud ne, akci zamítnou. Důležité je uvědomit si, že síť, o které se bavíme, nemá žádný kontrolní bod nebo centrální autoritu, která by síť spravovala. Jak vidíme na obrázku, zastaralý, ale stále hojně využívaný centralizovaný model je postavený na tom, že máme nějakého hlavního dodavatele, který svoji energii dodává skrz distributora až ke koncovým uživatelům. Naproti tomu distribuovaný model přináší do systému mnoho možností a výhod, protože každý uživatel se zde může stát jak nakupujícím, tak prodejcem. Uzly jsou vzájemně propojené. Hlavními výhodami takového modelu je absence onoho centrálního dodavatele, kterému by všechny ostatní uzly musely věřit, dále také nižší náklady na transport elektřiny a mnohdy i lepší ekologická stránka výroby, protože většina lokálních prodejců vyrábí elektřinu prostřednictvím solárních panelů. Co se samotné struktury týče, jak již název napovídá, blockchain je řetězec bloků, které nesou určité informace. Z těchto informací jsou klíčová data transakcí. Do blockchainu se však nezapisují transakce jako takové. Pokud se vrátíme k přirovnání s účetní knihou, jedním jejím zápisem není jedna transakce, ale blok, který transakcí nese hned několik. O zřetězení bloků se stará asymetrická kryptografie, konkrétně hashovací funkce. Její funkcionalitu si můžeme představit jako převod dat neomezené délky, tedy dat bloku, do dat přesně stanovené délky jednoho haše, který je výstupem této funkce. Důležitými vlastnostmi hashovací funkce je, že z původních dat udělá hash, ale z hashe neudělá zpět původní data, není inverzní. Zároveň je každý hash pro určitá data originální. Pokud se změní původní data, změní se i výsledný hash, a to tak, že velmi výrazně. Každý blok poté nese hash svůj a hash předchozího bloku, takzvaný previous hash. Pokud by tedy útočník chtěl změnit něco například v bloku 11, změnil by tím hash bloku 11, který by se neshodoval s previous hashem bloku následujícího, v tomto případě bloku 12. Útočník by tedy musel celý blockchain zpětně přehashovat a validovat, což je v praxi považováno za nemožné. O samotné připojování nových bloků do blockchainu se stará tzv. Konsenzus, neboli dohoda, kterou uznávají všechny uzly sítě a slouží k zabezpečení blockchainu a také k motivaci těžařů. Těžaři jsou uzly, které se snaží o připojení nových bloků. Pokud těžař vytěží nový blok, systému vyplatí odměnu. Na obrázku můžete vidět srovnání 2 nejčastějších mechanismů. Prvním z nich je Proof of Work, kdy těžař musí prokázat, že na připojení bloku vynaložil dostatek úsilí ve formě své výpočetní síly. Naproti tomu
Proof of Stake vyžaduje od každého uzlu, který chce připojit nový blok, aby nejdříve dal do jakéhosi společného kapitálu nějakou zálohu, která představuje značnou část jeho prostředků, o kterou přijde, pokud bude podvádět. Na závěr teoretické části bych tedy ráda shrnula, že blockchainové sítě stojí na decentralizovaném prostředí, tedy prostředí, kde není žádná centrální autorita nebo kontrolní bod. Blockchain je zabezpečený pomocí asymetrické kryptografie a ještě dodám, že nejhojnějším využitím blockchainu je v dnešních dnech oblast kryptoměn. Tím bych se od teorie přesunula k mé aplikaci. Po spuštění aplikace se uživatel nachází na informační domovské stránce. Může si zde přečíst něco o tom, jak blockchain funguje, anebo jak se využívá v odvětví obchodu s elektřinou. Také se může prokliknout na nějaký článek, třeba o tom, jak aplikaci správně používat. Pokud je připravený, může se prokliknout na stránku login, kde se může buď to přihlásit, anebo si vytvořit účet, pokud ho ještě nemá. Po úspěšném přihlášení se uživatel nachází na stránce Profile. Zde vidí informace o sobě, své uživatelské jméno, heslo v zašifrované podobě, zbytky svých tokenů, veřejný klíč a také seznam nabídek, které vytvořil a může je stornovat. Na stránce blockchain se zobrazuje samotný blockchain. Vidíme, že zatím je tu pouze jeden blok, tedy Genesis blok. Uživatel rovněž může provádět jednoduché transakce. Zvolí, komu chce své tokeny poslat a kolik jich chce poslat. Nesmí zapomenout specifikovat, jestli posílá tokeny elektřiny nebo peněžní tokeny. Pokud je transakce úspěšná, vypíše se na stránce Mine. Pokud je transakcí aspoň 5, uživatel může vytěžit nový blok. Vidíme, že se mu to povedlo. Systém mu vypisuje odměnu. Pokud se podíváme na stránku blockchain, vidíme, že jeden blok přibyl a obsahuje přesně ty transakce, které před chvilkou byly na stránce Mine. Na stránce Sell může uživatel prodávat své tokeny elektřiny. Znovu zadá, kolik jich chce prodávat a za jakou cenu. Je přesměrován na stránku Buy, kde se tyto nabídky zobrazují. Pokud chce nějakou využít, zmáčkne tlačítko Buy, napíše číslo objednávky, kterou chce využít a znovu zmáčkne tlačítko Buy. V tomto případě sám tuto objednávku vytvořil, takže ji využít nemůže. Stisknutím tlačítka Logout uživatele odhlásíme. Pokud bychom chtěli demonstrovat, jak se systém chová na 2 různých počítačích, můžeme ho rozjet na 2 různých portech. Můžeme se přihlásit jako úplně jiný uživatel a i přesto uvidíme, že když se proklikneme na stránku blockchain, budeme mít stejný blockchain, jako jsme viděli před chvilkou na jiném portu. To stejné musí platit i pro čekající transakce a pole nabídek. Oba dva cíle své práce jsem tedy splnila. Představila jsem technologii blockchain a naprogramovala aplikaci, která demonstruje distribuovaný obchod s elektřinou v systému založeném na blockchainu. Co se týče dalšího vývoje, aplikace nabízí spoustu prostoru pro zlepšení. Může to být například převedení do webové verze, optimalizace některých funkcí či přidání nových, anebo třeba zabezpečení celé aplikace. Sama mám v plánu v budoucích měsících či letech ve vývoji aplikace pokračovat. Na závěr bych ráda poděkovala doktoru Radku Fujdiakovi za odborné vedení a také vám všem za pozornost. Doufám, že jste si z této prezentace něco odnesli a že podnítila váš budoucí zájem o technologii blockchain.